Tak hezké ráno vám přeju. Posaďte se. Určitě není nic hezčího, než začít semestr s přednáškou z analýzy, že jo? Začíná 4. díl matematické analýzy. Jehož hlavní náplní bude zkoumání vlastností funkcí víceproměnných. To znamená, půjdeme trošku zase zpátky do učiva, který jste dělali v 1. ročníku a pokusíme se tu znalost, kterou máte z funkce jedné proměnné, nějakým způsobem přetáhnout do světa funkcí, jejichž definiční obor bude R-rozměrný prostor. Uvidíme, že celá řada pojmů se úplně banálně přetáhne vlastně z 1D do RD a všechno tam bude fungovat stejně nebo podobně, ale na druhou stranu přijdeme na místa, kde zjistíme, že to, co dobře fungovalo pro funkci jedné proměnné, najednou skolabuje tady v případě, že definiční obor bude vícerozměrný. Takže budeme muset opatrně vždycky vážit, jestli ty věci, které jsme nabili v 1D, budou fungovat i pro funkce, jejichž definiční obory budou mít vyšší dimenzi. V zásadě platí, že ten přechod od 1D do 2D je nejtěžší možný. Potom už ty přechody jako z 2D na 3D, ze 3D na 4D, to už jsou jako víceméně banální. To už, pokud něco dobře funguje pro 2D, tak to funguje analogicky ve vícerozměrných prostorech. Takže to, co musíme nejvíc pečlivě zkontrolovat, je to, jestli věci, které se nám jevily jako funkční pro funkci jedné proměnné, budou dobře fungovat i pro funkci dvou proměnných a tak dále. Takže to je takové úvodní slovo k tomu, čím se budeme zaobírat. Samozřejmě čeká nás zkoumání takových těch základních věcí, jako je limita, spojitost, složená funkce, derivace. To je takový úvod k funkci víceproměnných. Pak nás budou čekat i věci pokročilejšího typu. To znamená, to budou věci, které se budou týkat takzvaných funkčních vektorů, což bude situace, kdy výsledkem toho procesu zobrazování nebude číslo jako u funkce, ale výsledkem bude nějaký vektor. Takže se budeme zaobírat chvíli takzvanou vektorovou analýzou. No a pak samozřejmě nás čeká i ta relativně složitá partie o integrování funkcí víceproměnných. To znamená, budeme hledat alternativy například k větě o substituci ve vícerozměrném integrálu a tak dále. Do toho budou vsunuty všelijaká důležitá témata, jako jsou třeba extrémy funkce víceproměnných nebo teorie implicitních funkcí a vůbec asi to nejoblíbenější v uvozovkách, co vás čeká, a to je teorie míry. Ta bude velmi populární, si myslím. Ta teorie míry je asi to nejabstraktnější, co tady vůbec potkáte. Z toho důvodu také ten seminář, který doprovází tuhle přednášku, bude v drtivé většině zaměřen právě na problematiku takového pozvolného zkoumání tady té teorie, abyste měli jako možnost takovým rozvláčným způsobem vstřebat tu abstraktnost toho tématu. Takže tímto vás lákám na tu úterní přednášku nebo úterní seminář, který započne už od zítřka vlastně. Doufám, že se zaregistrovali takovou změnu v rozvrhu. U těch informací bylo napsáno, že místo středečních cvičení proběhne přednáška, to jste doufám snad zaregistrovali, proběhne teda v středa 13:30 tady ve 201. Všichni, nebo většina z vás má v tu dobu mít cvičení z analýzy, tak tam je to v pohodě, to se prostě přemístíte sem, ale u některých z vás, myslím, že to je skupina dozimetriků a jaderných inženýrů, ty by v tu dobu měli mít numerické metody cvičení, ale to jsem nějak protlačil, že ten první týden nebudete mít tyhle cvičení v tu středu, ale budete mít v pátek v 7:30 v Břehovce. Podařilo se mi to v sérii 20 e-mailů nějak vykomunikovat i s tím přednášejícím, že jako souhlasil s tím přesunem. Já jsem slíbil, že to bude jednorázový přesun, takže
jednou snad to dotyčný zvládne. Takže to je všechno, co mě tak napadá na úvod k představení tohoto předmětu a můžeme jít na to. Možná přisvítím trošku. No, nevím. Takže funkce víceproměnných je to, co nás dneska čeká. Tak jednoduše, symbolika je asi očekávaná. Funkci budeme značit symbolem fx a budeme ji chápat jako zobrazení z e na r do r. Takže se bude jednat o reálnou funkci r proměnných. Musíme říct, co je symbol e na r. Symbolem e na r budeme rozumět takzvaný euklidovský prostor, což je naštěstí ten nejjednodušší možný Hilbertův prostor. Jo? Čili píšu, že se jedná o Hilbertův prostor vystavěný nad prostorem R na R uspořádaných rtic, kde metrika a norma jsou generovány standardním skalárním součinem. Čili tím, co v podstatě znáte ze střední školy, a sice skalární součin je prostě suma kd od 1 do r xk yk. Od toho skalárního součinu je generovaná norma a od normy je generována metrika, což dohromady s tím, že příslušný prostor je úplný, dává oprávnění tvrdit, že ta čtveřice R na R, skalární součin, norma a metrika dohromady tvoří Hilbertův prostor a tenhle ten speciální Hilbertův prostor, který je generován tímto skalárním součinem, se nazývá nejčastěji euklidovským prostorem. Jo? Tak jenom, abyste si na začátku udělali obrázek, kde je rozdíl mezi symbolem E na R a R na R. Jo? To hlavní v symbolu E na R je vlastně tvořeno těmi uspořádanými rticemi s R na R, ale v tom symbolu E je ještě navíc ukryto, že pracuju se standardním skalárním součinem. Jo? Proto to je takový jako silnější pojem a ten symbol E na R jako vlastně nám říká mnohem víc než samotný symbol R na R. Jo? Přestože ty základní prvky v obou těch prostorech jsou totožné a jedná se o uspořádané rtice. No, jsme na prostoru konečné dimenze, takže v určitém místě, v některých důkazech věd, které budeme dělat postupně, určitě zužitkujeme i ta tvrzení, která jsme odvodili pro prostory s konečnou dimenzí, například, že všechny normy jsou ekvivalentní v takových prostorech. To znamená, občas se nám hodí některá tvrzení nedokazovat pro třeba tuhletu euklidovskou normu, ale dokážeme to příslušné tvrzení pro jinou normu a protože ty normy, všechny vlastně normy na konečně dimenzionálním prostoru jsou ekvivalentní, tak budeme moct tvrdit, že když jsme to dokázali pro jinou normu, tak to platí i pro tu normu euklidovskou. To má výhodu tu, že ty důkazy se v některém případě s nás konstruují pro jiné typy norem, než pro tu euklidovskou. To jenom předesílám, že občas zabrousíme i jako na jiné normy, než na ty standardní. Na druhou stranu ale se nám situace velmi zjednodušuje, protože kdybychom připustili, že tady v definičním oboru budou dovoleny i jiné normy, například triviální norma, nebo nějaké takové prapodivné normy, tak by se celá řada těch tvrzení, které tady budeme dělat, velmi zkomplikovala. Takže volíme skutečně tu nejjednodušší možnou
variantu, kde bude všechno relativně přehledné. Tak jo, tak k dané funkci, když máme pevně zvolenou funkci r proměnných, tak k ní můžeme přiřadit takové úplně základní pojmy, které charakterizují tu funkci. První z nich je definiční obor, to je velmi jednoduché. Budeme označit dom f a budeme vlastně jim rozumět všechny rtice reálných čísel, pro které fx existuje. To je definiční obor. Tak, když vezmu libovolnou podmnožinu definičního oboru, tak můžu definovat symbol FA, kterýmu budu říkat obraz množiny při zobrazení F, a budu tím rozumět všechny y z R, ke kterým existuje x právě z té množiny A, takže platí, že obraz toho xu je to y. Obraz množiny A, ta množina A je podmnožinou definičního oboru, reprezentuje všechny y, to je všechny funkční hodnoty, které získám tak, že do definičního předpisu pro tu funkci dosazuju ty vektory z ty množiny A. Jo? Tomu říkám obraz množiny A. Když pak budu chtět definovat obor hodnot f, tak mám jednoduchou možnost, už to nemusím zapisovat pomocí množinového zápisu, ale můžu tady napsat za pomocí tady toho předešlého, že obor hodnot funkce f je co? Ano, obraz definičního oboru. Jinými slovy, všechny y z R, k nímž existuje x definičního oboru, takže fx rovná se y. Jo? Takže to je všechno víceméně alternativa toho, co znáte. No a když vezmu množinu b, která bude podmnožinou oboru hodnot, tak můžu definovat další pojem, a to je vzor množiny při zobrazení. Budu ho značit symbolem f na minus první b a tentokrát to budou všechny xy z definičního oboru funkce f, pro něž existuje y z množiny b takové, že fx se rovná y. Vzor množiny b při zobrazení. Takže prochází množinu b, která je podmnožinou r, teda vlastně to vidím, že jo? Protože obor hodnoty podmnožinou r, takže b je taky podmnožinou r. A já vlastně hledám všechny xy v definičním oboru, ve smyslu vektorů, které se zobrazují do všech těch y, který jsem omezil výběrem té množiny b. Takže to je čtvrtý pojem a pátý pojem je graf funkce. Graf funkce budeme značit symbolem velké gamma f a budeme jím rozumět množinu obsahující uspořádané r plus jednotice takové, že ty xy jsou vybrány z definičního oboru f a y jsou jejich obrazy. Takže graf funkce na rozdíl od definičního oboru leží v prostoru o dimenzi výš.
A to je ale očekávané, že když jsme měli funkci jedné proměnné, tak definiční obor byl jednorozměrný, ale graf ležel ve 2D. Byla tu nějaká křivka v takovém typickém případě. Takže to je graf funkce fx. V typických příkladech teda funkce jedné proměnné grafem byla nějaká křivka, mohla to být třeba přímka, úsečka nebo nějaká komplikovanější křivka. V případě, že máme funkci více proměnných, tak kdybychom za definiční obor vzali dvourozměrnou množinu nějakou, tak typickým příkladem grafu bude co? Když bude definiční obor dvourozměrný, tak co bude typickým příkladem grafu? Nějaká pěkná funkce, když to bude? Může to být rovina, nebo přesněji nadrovina, nebo ještě přesněji nadplocha. Protože rovina je rovinný útvar, to bychom měli jenom nějakou lineární funkci. To asi neočekáváme, že budeme pracovat jenom s lineárními funkcemi. Takže když budeme mít nějakou složitější křivku nebo složitější předpis pro funkci, tak tím grafem potom bude nějaká nadrovina ležící v tom prostoru. Ale samozřejmě, že budou existovat i funkce, které nebudou mít pěkné grafy. Například Dirichletova funkce určitě bude moct být přetažena i do řeči funkce více proměnných a pak tím grafem nebude žádná spojitá nadplocha, ale bude to taková síť bodů. Takže tohle budiž pokládáno za teda 5 základních atributů, které příslušejí k dané pevně zvolené funkci R proměnných. Pro orientaci teda, aby jsme se v tom nějak nestratili hned na začátku, když teda budu mít funkci dvou proměnných, tak to může vypadat třeba takhle, že třeba tadyhle budeme mít nějaký jakože definiční obor funkce. Nad tím definičním oborem bude definována funkce nějaká, takže pro každý bod v definičním oboru, to znamená například pro tento bod, který označím jako A můžu určit jeho souřadnice, tady ten bod bude A2 a tenhle ten bod bude A1 jako první souřadnice toho bodu, tak pro každý bod A bude tady někde nahoře existovat funkční hodnota té funkce určená právě v tom bodě A, takže tady nahoře se potom může vytvořit nějaký, nevím co, nějaká takováhle jakože plocha. S tím, že v daném bodě A definičního oboru napočítám funkční hodnotu. Ta funkční hodnota se objeví tady, že jo? Tohle bude funkční hodnota v bodě A. No a tenhle ten bod A se šipkou, to je bod o souřadnicích A1, A2 a FA. Takže teda leží v prostoru E3. Jo? Takže to zelený, co jsem tady nakreslil, by byl graf funkce f. Bod A, velké A se šipkou, leží na grafu funkce a má souřadnice, které jsou určeny bodem v definičním oboru o souřadnicích A1 a A2 a třetí souřadnice je dopočtená jako funkční hodnota v bodě A. Takže všechno jasný. Takhle si můžeme udělat představu o tom, jak to funguje. No a teď, abyste měli představu třeba o obrazu množiny A, tak tady kolem toho bodu A například můžu udělat nějakou malou elipsu, ve který bude ten bod A zahrnut.
Ta modrá množina nechtě chápaná jako velké A. No a když zobrazím prostřednictvím funkce f jenom body té modré množiny, no tak se tady může stát, že na tom zeleném grafu se vytkne jenom nějaká menší nadrovina, která může vypadat například takhle, třeba nějak takhle. Zase bude obsahovat pochopitelně ten bod A. A to modrý, co jsem tady namaloval, bude obraz množiny A. No vlastně, to modrý úplně nebude obraz množiny A, to spíš, když to promítnu semhle, celou tu množinu, tak tadyhle tohle, modrý, bude obraz množiny A při zobrazení F. Takže to je cesta, řekl bych, odsud sem. To znamená, zadám pevně nějakou množinu, která leží v definičním oboru, to znamená tady v tom 2D, a prostřednictvím toho funkčního předpisu ji zobrazím do třetí dimenze, tady do toho našeho y, o kterým hovoří ty předešlé definice. No a na té ose y pak čtu, jak vypadá obraz funkce f, nebo obraz množiny a při zobrazení f. Takže to je cesta odsud sem. A kdybych to udělal obráceně, že bych si tady někde třeba, tady bych si zvolil nějakou množinu b, tak bych pak mohl hledat všechny xy třeba tady v definičním oboru, pro které platí, že fx rovná se y a spadne to do toho b a našel bych tím pádem vzor množiny b při zobrazení f. Takže toto budiž chápáno jako ilustrace toho, co vlastně máme rozumět pod těmi 5 základními atributy, které příslušejí k dané funkci. No tak teď, když máme takový intuitivní úvodní představu o funkci více proměnných, tak můžeme přejít k tomu, že začneme přemýšlet o tom, jestli nebo jakým způsobem budou definovány základní topologické pojmy pro takovou funkci. Mezi topologické pojmy počítáme limitu a spojitost, takže teď se pokusíme v nějaké definici zavést tyhle dva pojmy. Takže zavedeme symbol taky víceméně očekávaný, a sice, že limita pro vektor x blížící se k pevně zvolenému vektoru a z funkce fx se rovná c a budeme říkat, že limita funkce f pro x jdoucí k a, ve smyslu vektoru teda, se rovná číslu c, pokud pro každé epsilon existuje delta, vždycky kladné, takže je naplněna následující implikace. Když xy jsou vybrány z delta okolí bodu A, ale redukovaného, tak z toho plyne, že rozdíl funkční hodnoty v bodě x od toho c je menší než epsilon. Když to porovnáte s definicí limity pro funkci jedné proměnné, tak tam v podstatě přibyly akorát šipky na těch správných místech. Už to nemyslím tak, že by číselná posloupnost nějak konvergovala k číslu a, ale myslím to tak, že x jako vektor, můžeme to chápat jako nějakou posloupnost třeba, která konverguje někam, tak konverguje k vektoru a. To znamená, tadyhle dochází k tomu, že já zkoumám chování té funkce na okolí bodu a, takže v celé této oblasti kolem bodu a chci zaručit, že když se budu pohybovat dostatečně blízko bodu a, výjima toho bodu a, tak rozdíl mezi funkční hodnotou a tou hodnotou té limity, to znamená tím c, bude stlačitelná pod libovolně malé epsilon. A to, že tam je redukované okolí, to už jako si nesu z prvního ročníku, že vím, že může totiž existovat případ funkce, která třeba není ani definovaná v nějakém bodě a přesto tam má limitu. Jo? Takže důležité je, aby ta vlastnost byla splněná na okolí bodu A bez toho bodu A. Tam ať si dělá, co chce ta funkce.
Tak to je limita. Pozor, technický předpoklad tady pro limitu je, že fx musí být definována alespoň na jistém redukovaném okolí bodu A. Když budete číst příslušnou definici ve skriptech, tak zjistíte, že hned úvodní předpoklad je, že nechť funkce f je definována aspoň na nějakém libovolném redukovaném okolí bodu A, aby mělo smysl vůbec zkoumat tuhle vlastnost. Kdyby totiž ta funkce fx nebyla definovaná na delta okolí bodu A, tak by vlastně tady vlevo nebyla ta podmínka splněná vůbec nikdy, protože já tady potřebuju, aby pro všechny xy z toho delta okolí bodu A něco platilo. To znamená, minimálně musím mít zaručeno, že existují ty fxy, že jo? A když by ta funkce nebyla v těch bodech definovaná, tak by fx neexistovalo a nemohl bych to ani ověřovat. Tak proto je tady v těch technikalitách té věty vložena je tady ta podmínka na existenci funkční hodnoty pro všechny xy z nějakého delta okolí bodu A. A píšu záměrně velké tiskací delta, aby jsme to nějak nekřížili s tímhletím delta, které vystupuje v té definici. Tak to je limita. K tomu teda analogický pojem je spojitost. Spojitost funkce fx v bodě A. Samozřejmě ten bod A musí být z definičního oboru té funkce. Jo. Opět, centrální, ten technický předpoklad je, že funkce musí být definovaná aspoň na nějakém okolí bodu A. Takže můžu to napsat například jinak, i když to bude totéž tvrzení, ale napíšu to tentokrát jinak. Existuje delta větší než 0, takže celé nějaké delta okolí bodu A je podmnožinou definičního oboru funkce f. To je totéž, že jo? Když existuje nějaké delta okolí bodu A, že celé leží v definičním oboru, tak to znamená, že pro všechny body z toho okolí je určená funkční hodnota, což je totožné tvrzení. Jenom teda pro případ spojitosti tu není ta hvězdička. To víme, že u spojitosti se bude ta definice lišit od limity právě tím, že tu vlastnost tuhletu budeme zkoumat nejen v tom redukovaném okolí, ale i přímo v tom bodě A. Takže tohle je technický předpoklad, který musí být splněn jako v předešlém případě. No a potom teda řekneme, že fx je spojitá v A právě tehdy, když podle definice pro každé epsilon existuje malé delta tak, že když x je z delta okolí bodu A, tak z toho vyplývá, že rozdíl fx a f v bodě A je stlačitelný pod libovolně malé epsilon. Tak, teď prvotní pohled na obě ty definice říká, že v podstatě mám totožné pojmy jako z funkce jedné proměnné, jenom tady přibyly šipky na těch vhodných místech. To znamená, očekávám, že mezi pojmy spojitost a limita bude také nějaká silná vazba, podobně jako to bylo u funkce jedné proměnné. A na to nemusím nějak složitě rozmýšlet, jaké tvrzení to bude vlastně mezi nimi splněno a jak ho dokázat, protože všechno podstatné je vlastně vidět tady. Jo? Když porovnáme totiž ty dvě definice, tak zjistíme, že rozdíl je v podstatě tadyhle. To znamená, v té definici spojitosti
chci, aby tu danou podmínku splňovalo víc bodů, o jeden teda, a druhý rozdíl je tady. Tady je C a tady je natvrdo řečený, že to musí být funkční hodnota v bodě A. Z toho teda okamžitě vidím, že jestliže bude splněna spojitost té funkce v bodě A, tak potom, když ta vlastnost je splněná pro všechny xy z delta okolí, tak je zároveň splněná i pro všechny xy z redukovaného delta okolí. Za předpokladu, že za to C je zvoleno FA. Takže okamžitě z toho plyne úplně banální věta, že je-li fx spojitá v bodě A z definičního oboru funkce f, pak limita pro x jdoucí k A z fx rovná se fa. Jinými slovy, limita existuje, ta funkce má limitu, když je spojitá a ještě navíc tou hodnotou té limity je přímo funkční hodnota v bodě A. To je vidět přímo s porovnáním těch dvou definic. To je jednoduše zapsáno ze spojitosti v bodě A vyplývá limita v bodě A. Jo? Kdybych to napsal takhle formálně. Takže teď vlastně jenom si uvědomíme, že jsme dokázali stejné tvrzení, jako platí pro funkci jedné proměnné. Nic převratného. Tak když jsme u té limity a spojitosti, tak vzpomínáme jistě, že v prvním ročníku, kromě tady té jakože globální limity a globální spojitosti v bodě, existovaly ještě přidružené pojmy s takovým užším polem působnosti, a sice limita zprava třeba a limita zleva. Když se třeba zjistilo, že funkce nemá limitu, tak se ale taky mohlo třeba zjistit, že ta limita zprava existuje a rovná se třeba nějakému C1 a limita zleva existuje a rovná se nějakému C2 a C1 se třeba nerovnalo C2, což byl ten důvod, proč neexistovala ta globální limita. Takže z určitého důvodu se hodilo pro vyšetřování třeba vlastností funkce nebo jiných vlastností zkoumat i slabší pojem, než je limita sama. A to byla ta limita zprava a zleva. Takže logicky přemýšlíme o tom, jak to udělat tady. Jo? Tak na jednu stranu nám vlastně nic nebrání, aby jsme udělali stejný pojem. Jo? Ovšem na druhou stranu, když si rozmyslíme, co by třeba byla limita pro x jdoucí k A zprava, tak zjistíme, že trošku jako problém máme s tou interpretací. Jo? Protože co vlastně znamená vpravo, když definiční obor je třeba dvourozměrný, že jo? Už tady, když jsem v bodě A, tak dobře, tak bych si třeba mohl říct, že vpravo znamená to pravo a levo, že budeme chápat například ve směru osy x1. Jo? Ale kdybychom chtěli jako se blížit do toho bodu A tady v tomhle směru, tak už bychom nemohli říkat vpravo a vlevo, ale museli bychom říkat nahoru a dolů třeba, že jo? A teďka, když budeme třeba ve 3D, že jo? Tak co s tím, jako limita ze severu, že jo, z jihu, různé, a teďka třeba limita ze severozápadu, že jo, proč? Proč ne, že jo? Proč já se budu nudně blížit po osách do toho bodu, že jo? Já se chci prostě blížit jako v libovolném směru, třeba takhle. Jo? A vůbec, když do toho už rejpu, ne, tak proč já bych se zrovna musel blížit jako lineárně tam nějak? Já prostě se třeba chci blížit do toho bodu po nějakých spirálách tady, jo? Když už budu jako tak jako do toho zasahovat, tak prostě takhle se chce třeba blížit do toho bodu. Takže, když už teda ten pojem chceme definovat, tak ho budeme definovat velmi obecně, aby jsme teda umožnili zkoumání chování nějaké funkce v nějaké celé šíři. Takže budeme definovat takovou obecnou alternativu k limitě, k té nahoře, a budeme jí říkat limita vzhledem k množině. Limita vzhledem
k množině. Tu množinu označím M a ta množina musí nutně být podmnožinou definičního oboru. A říkám teda, že se chci do toho bodu A blížit pouze po bodech té množiny. Takže když teď na chviličku bych udělal pohled na tu samou množinu, ale jako půdorysný pohled, takže x1 bude takhle a x2 bude takhle, čili dívám se na ten samý obrázek, ale zhora, tak já se pokusím tady to nějak překreslit podobně. Úplně se mi to nepodařilo. Tak třeba takhle. Ten bod si přenesu sem. Tady budu mít bod A. Tohle to celý hnědý nechť je teda ten definiční obor. Funkce F. A tentokrát, protože se na to dívám půdorysně, tak A1 je tady a A2 je tady. Tak a teďka v té množině M, teda v tom definičním oboru F, si vymezím libovolně, jak chci, nějakou množinu M. Takže třeba to bude takováhle množina, jo? Tohle třeba bude M. A mým cílem je definovat pojem nebo symbol limita pro x jdoucí k A, když x je vybráno jenom z prvků množiny M. Fx. A chci říct, že se to rovná zase nějakému C. A tenhle pojem definuji. Tak definice bude velmi jednoduchá a velmi podobná tomu předešlýmu. Chci, aby pro každé epsilon větší než 0 existovalo delta větší než 0, tak, aby byla splněna vlastnost, že když x je z delta okolí bodu A, ovšem jenom průnik množina M, tak potom fx minus c je menší než epsilon. Čili zkoumám úplně tu samou vlastnost s jednou výjimkou, a sice, že tu vlastnost, jestli fx minus c v absolutní hodnotě je menší než epsilon, zkoumám jenom pro body, které jsou teda z toho redukovaného okolí, ale hlavně jsou vybraný jenom z té množiny M. Mimo množinu M, ať si ta funkce dělá, co chce. Takže to je limita vzhledem k množině. A zase technický předpoklad, musím rozmyslet. Technický předpoklad je, že bod A musí být z derivace množiny M. Ten bod A nemůže mít k té množině M libovolnou polohu, nebo vůči množině M libovolnou polohu, ale jednoduše by se řeklo, že ten bod A by měl být součástí množiny M, jo? Protože když teda se chci blížit do bodu A po množině M, no tak ten bod A musí být jako nějak součástí té množiny. Ale zase na druhou stranu chování té funkce se nezkoumá přímo v tom bodě A. Takže já jenom potřebuju, abych měl možnost do bodu A dokonvergovat po prvcích množiny M. Takže kdybych teď tu množinu M tady udělal takhle, že bych ji nechal stejnou, ale tady bych udělal takovýhle puntík, jakože tam, ten by nebyl součástí, ten bod A sám by nebyl součástí té množiny M, tak pořád to dává dobrý smysl, protože umím dokonvergovat do bodu A po množině M s výjimkou, že v bodě A stejně tu vlastnost nezkoumám. Jo? Tady je stejně řečeno, zkoumej tu vlastnost jenom na redukovaném okolí. Takže jednoduchý předpoklad, kdybych si jako nechtěl jít do
detailů, tak bych prostě řekl, ať buď A je součástí množiny M a je to. Ale protože už vím, že stejně to chování té funkce f v bodě A mě nezajímá, tak to řeším tím, že namísto toho, abych napsal, že A je prvkem M, tak chci jenom, aby to A bylo hromadným bodem množiny M. Což teda jiným jazykem vlastně říká, že chci mít zajištěno, abych do bodu A mohl dokonvergovat po prvcích množiny M. A teď samozřejmě musíte zapojit vzpomínací reflexy na map 3, abyste si uvědomili, co vlastně říká definice hromadného bodu. Jo? Že vlastně v každém okolí toho bodu existuje aspoň jeden bod, který je prvkem té množiny M. A po těch bodech se právě nechá dokonvergovat do toho A, i když ten bod A sám tam třeba nepatří. Takže to je technický předpoklad téhleté definice. Takže to je limita. Prosím? Jakože myslíte, že bych tady místo toho mohl napsat hranici? Že by tady mohlo být M s pruhem, jo? Mohlo. Není to nutný, ale mohlo by to tam být. Jo? Dobrá, tak tady na malém prostoru budu chtět sformulovat větu. Asi tušíte, že to bude věta, která bude dávat do souvislosti limitu vzhledem k množině s tou globální limitou. Nebo že bude dávat do souvislosti limitu vzhledem k jedné množině a limitu vzhledem k druhé množině. Takže předpoklad bude takovejhle. Nechť limita pro x jdoucí k A, když x je vybráno z M, z fx se rovná c, nechť n je podmnožinou M a nechť A je hromadným bodem množiny n. 3 předpoklady. Chci, aby existovala limita pro x jdoucí k A s ohledem na množinu M, pak zvolím nějakou podmnožinu té množiny a chci jenom, aby ten bod A byl hromadným bodem n. Když totiž A je hromadným bodem n, tak vzhledem k tyhle podmínce je vlastně A i hromadným bodem M. Tím mám splněný ten technický předpoklad pro tu limitu, jak pro tu vzhledem k M, tak pro tu vzhledem k n. A odsaď snadno nahlídnu, že tady z těch 3 věcí jasně vyplývá, že limita pro x jdoucí k A, když x je vybráno z n, z fx, že se to rovná taky c. Kdybych to maloval do obrázku, tak vlastně nad tím mávnete rukou a řeknete, že vlastně je to úplně jasný. Když totiž tady na tom modrým vymezím nějakou podmnožinu toho m a ta podmnožina bude n a ještě navíc bude ta množina neobsahovat to a, aspoň jako hromadný bod, tak je jasný, že když jsem prozkoumal to chování na celé té množině m, tak na té množině n musí ta funkce dělat v okolí bodu a to samý. Že? Takže tady snad to není vůbec překvapující tvrzení, buď teda jako jenom vhledem, anebo přímo pohledem na tohle. Že? Když bych si totiž napsal, co tvrdí tady to tvrzení, že teda existuje limita vzhledem k n, no tak bych si napsal alternativu tohohle řádku nade mnou, akorát tady by bylo n. No a teď, když vím, že pro všechny xy z téhleté množiny u delta průnik m je něco splněno, tak si snadno uvědomím, že když n je podmnožinou m, tak z toho plyne, že u delta a redukované průnik n, tohle celý je určitě podmnožinou redukovaného delta okolí bodu a průnik m. A když něco platí, teda průnik, ne podmnožinou, průnik, nebo ne, dobře to bylo namalovaný, ale špatně řečený. Když n je podmnožinou m, tak i u delta průnik n je podmnožinou u delta průnik m. To je snad jasný. Takže když něco bylo dokázáno
nebo vím, že je splněno pro všechny prvky odsud, a tyhle prvky jsou podmnožinou tyhle množiny, tak je jasný, že to je splněný i pro tohle. Takže snad je to čitelný i jako technicky, že tady ta vlastnost je splněná. No a protože ta, jak já říkám, globální limita z té horní části tabule je vlastně speciálním případem limity vzhledem k množině, to si taky snadno rozmyslíme. Jak docílím toho, aby ta globální limita byla speciálním případem limity vzhledem k množině? No. Ano, vezmu M jako definiční obor. Takže víceméně se z aplikací tohohle tvrzení z toho snadno vychází, že když budu mít zaručeno, že funkce má limitu, tu globální, že se rovná C, tak potom musí mít tutéž limitu vzhledem k úplně všem podmnožinám definičního oboru, pro které je bod A samozřejmě hromadným bodem. Jo? Takže aby jsme si to dali dobře do souvislosti. Jo? Vlastně se bavíme o větě, která je alternativou věty z prvního ročníku. V prvním ročníku totiž bylo řečeno, že když víte, že funkce fx v bodě A má limitu rovnou C, tak z toho plynulo, že existují v obě limity, jak zprava, tak zleva, a jejich hodnoty se rovnají. A teď se snažím vyslovit alternativu vícerozměrnou. A ta alternativa vlastně je jenom aplikací té předešlé věty. A zní tak, že když napíšu to, když limita pro x jdoucí k A z fx se rovná C a M je libovolná podmnožina definičního oboru, pro kterou ale platí, že bod A teda je hromadným bodem množiny M, tak potom určitě odsud plyne, že limita pro x jdoucí k A, když x je vybráno z M, z fx se rovná C. Čili ten pojem globální limity je silnější a jestliže je garantována existence limity ve smyslu globální limity, tak potom už všechny ty limity vzhledem k množinám existují a mají stejnou hodnotu. Akorát musím teda vždycky dodat, že to A musí být hromadný bod té množiny. Jo? Protože v tom definičním oboru, například tady, na tom obrázku, nemůžu si dovolit zvolit tu množinu M, jak chci. Kdybych ji zvolil, nějak nešťastně, jako třeba takhle, jo? Kdyby třeba tohle, kdyby byla ta množina M, tak vůbec nemá smysl zkoumat tu limitu pro x jdoucí k A po bodech množiny M. Jo? Takže vždycky tam musí být ten předpoklad, že A je hromadným bodem M. Jinak by to vůbec nedávalo smysl. Takže tohle, co jsem napsal, je očima prvního ročníku zobecnění té věty o globální limitě a limitách zprava a zleva. A v prvním ročníku by to skutečně znělo tak, že když existuje limita pro x jdoucí k A rovná se C, tak z toho plyne, že existuje limita zprava v tom bodě a existuje limita zleva v tom bodě a rovná se tomu té samé hodnotě. Protože ale tady se můžu blížit do bodu A z různých stran v uvozovkách, tak ta věta zní takhle kompaktně, že z globální limity pak plynou limity vzhledem k libovolné množině. Ty limity se vždycky rovnají stejné hodnotě. Jediný, co je potřeba ohlídat, aby ten bod A byl hromadným bodem množiny M. Hotovo. Teď, když budete přemýšlet o praktické aplikaci, tak snadno zjistíte, že kdybyste například chtěli vyvrátit, že nějaká funkce má limitu v bodě, tu globální, tak stačí najít dvě množiny M1, M2, takže třeba limita vzhledem k té jedné množině je jiná než limita vzhledem k druhé množině.
a to už je v rozporu s tímhle tvrzením. Čili když najdete dvě množiny, vzhledem k nímž ty limity jsou různé, tak podle tyhle věty už nemůže určitě platit, že by ta funkce měla limitu globální. Nakonec možná nebude špatný vsunout sem nějaký praktický příklad, aby jsme se na to podívali, jak to funguje, když si to zredukujeme do něčeho velmi jednoduchého. Takže příklad. Tak vezmu funkci gx1, x2, kterou budu definovat takhle. Bude to x1, x2 lomeno x1 na druhou plus x2 na druhou pro případ, že uspořádaná dvojice x1, x2 není 0 a 7, když x1, x2 se bude rovnat nulovému vektoru. To chování v nule mě vlastně prakticky nezajímá. Já chci zkoumat limitu v bodě 0. Jo? Jestli existuje nebo neexistuje. Ta sedmička si tím pádem nezahraje, protože to je funkční hodnota v bodě 0 a funkční hodnota v bodě A si vůbec nezahraje v té definici limity. Tak pojďme se podívat, jak můžeme zvolit třeba množiny mk. Já je budu tentokrát indexovat ty množiny m. Jo? Nebudu psát jenom m1, m2, ale budu psát mk. A to budou množiny x1, x2 s r na druhou, pro který platí, že x2 rovná se k krát x1, jo? Kde k jsou třeba přirozený čísla. Rozmyslím, abych neudělal základní chybu, musím hned zkontrolovat, jestli ten bod, ve kterým to chci zkoumat, jestli ten bod A, což je v našem případě 0, jestli je prvkem všech těch množin mk, no, ale to vidím na první pohled, že jo, protože když za x2 dosadím 0 a za x1 0, tak 0 rovná se 0 a mám splněno, to znamená skutečně ten bod A je hromadným bodem, když patří do mk a ještě navíc je hromadným bodem, což je jasný. Co jsou ty množiny mk? To jsou přímky, které procházejí bodem 0, 0, akorát mají různý sklon. Jo? Dobře. Tak a teď spočítám limitu pro x jdoucí k nulovému vektoru, když x je vybráno z množin mk. Z té funkce g x1, x2. No tak já vím, ale tadyhle z toho hora, že x2 se rovná k krát x1 a vím, že když x1 se blíží k nule, tak x2 se blíží k nule, tady v tomhle zápise, to je jasný. Takže vlastně se mně jedná o limitu už jednorozměrnou v tomhle případě pro x1 jdoucí k nule, kde je dosazeno za x2 k krát x1. Takže tu mám v čitateli x1 opíšu, za x2 dosadím k x1, tady ve jmenovateli opíšu x1 na druhou a dosadím za x2 na druhou k na druhou x1 na druhou. A vidím, že je to velmi jednoduchá limita. x1 na druhou bude zkráceno v čitateli i ve jmenovateli a pak už výsledkem je číslo k lomeno 1 plus k na druhou. No co to znamená? Znamená to, že když zvolím káčko třeba 1, tak hodnota té limity vychází 1/2, ale když naproti tomu zvolím káčko například 0, což bych taky mohl, i když jsem teda tady řekl, že k je, tak si tady dám třeba 0, to je jedno, tak výsledkem je 0. Takže jsem našel minimálně dvě množiny, vzhledem k nímž ty dílčí limity jsou různý. Jo? Takže ty limity vzhledem k množinám závisejí na volbě toho k.
Což je rozpor s předešlou větou. Kdyby totiž existovala ta limita globální, tak by všechny ty dílčí limity musely být, jednak by musely existovat a musely by být rovny té globální limitě. Takže když jsem já tady našel 2 nebo dokonce spočetně mnoho množin, vzhledem k nímž ty limity vycházejí pořád jinak, tak je jasný, podle předešlé věty, že globální limita neexistuje. Myslí se samozřejmě v bodě 0,0. To by totiž byl rozpor s tou předešlou větou. Občas, už jste to asi vstřebali, ale radši to řeknu jednou explicitně, že občas se u té limity, se kterou jsem začínal dneska, používá ten pojem globální. Stejně tak se používá pojem globální spojitost, když to není limita nebo spojitost na množině. Tak abyste věděli, o čem mluvím. Ale snad vám to pobrala vaše intuice. No, tak snad už vás nějak nepřekvapí, že bude existovat pojem i spojitost vzhledem k množině. A že řekneme, že fx je spojitá v A vzhledem k M právě tehdy, když pro všechna epsilon větší než 0 existuje delta větší než 0, že je splněno, když x je z delta okolí bodu A, průnik M, takže fx je z epsilonového okolí bodu FA. Tentokrát jsem si dovolil tu pravou část té implikace zapsat jinak, ale je to totéž, že jo? Tvrdím, že funkční hodnota je v epsilonovém okolí bodu FA. A protože fx je jednorozměrné, tak to je totéž, jakože fx minus fa v absolutní hodnotě je menší než epsilon. Tak to je spojitost vzhledem k množině. No a teď bych mohl vlastně projít ty úvahy, co jsem dělal o limitě, tak bych je mohl projít i s ohledem na spojitost a přišel bych na to, že všechny ty tvrzení, které jsme tady nějakým způsobem zmínili pro limitu, zůstávají v platnosti i pro tu spojitost. Takže například, když vím, že funkce fx je spojitá v bodě A vzhledem k množině m a n je podmnožinou m a A je hromadným bodem n, tak pak z toho plyne, že funkce fx je spojitá i vzhledem k množině n. Takže i ta předešlá věta tadyhle jde přeformulovat i do řeči spojitosti. Jo? Zase, znělo by to takto. Když, nebo to napíšu, fx, je-li fx spojitá v A a m je podmnožinou definičního oboru a je hromadným bodem m, tak potom fx je spojitá v A vzhledem k M. Jednoduchý. Jo? Velmi banální sdělení. Malá poznámka. Pozor na to, abyste to nezaměnili s pojmem spojitost na množině M. To je něco jiného, že jo? Když se řeklo v prváku, že funkce je spojitá na množině m, tak to znamenalo, že je globálně spojitá ve všech bodech ty množiny. To je něco jiného. Jo? Takže já když tady řeknu, že funkce je spojitá na množině L, tak to znamená, že je globálně spojitá
ve všech bodech ty množiny. Jo? Když řeknu, že funkce fx je spojitá v bodě a vzhledem k nějaký množině, tak je to ta vlastnost, kterou jsme diskutovali tady. Jo? Takže odlišovat spojitost na množině a spojitost vzhledem k množině. Nakonec můžeme si tu zavést symbol fx je třídy c na g a říct, co to znamená. Jo? Podle definice tohle budeme chápat jako fakt, že fx je globálně spojitá ve všech bodech množiny G. A po té množině G chceme, aby to byla oblast v E na R. Co je oblast? Otevřená, jo? Souvislá a otevřená. Souvislá, otevřená. To souvisí s tím, že zejména ta otevřenost souvisí s tím, že když chcete rozhodnout o spojitosti v nějakém bodě, tak musíte mít jistotu, že s tím bodem do definičního oboru patří i nějaké, třeba malé, ale nějaké okolí. A to je přesně vlastnost otevřené množiny, že s každým bodem té množiny tam patří nějaké okolí. Proto se ten symbol fx patří do CG používá striktně pro oblast. Jo? Časem ten symbol rozšíříme, ale prozatím budeme symbolem fx patří do třídy CG chápat to, že funkce fx má, nebo je spojitá ve všech bodech té oblasti G. Tak jo. Tak ke všem těm 4 pojmům, to znamená ke globální limitě vzhledem k množině, ke globální spojitosti a spojitosti vzhledem k množině, existuje vždycky takzvaná Bolzano-Cauchyova podmínka. To už vás nemůže překvapit, protože ta je všude. Takže já tady vyslovím nějakou z těch 4 variant. Tak třeba Bolzano-Cauchyova podmínka, možná takhle. Ještě než to udělám, tak bych asi začal, protože ji budu potřebovat, tak já začnu Heineho větou. Heineova věta. Setkali jste se s Heineovou větou v prváku? Jo, takže tohle bude jakési rozšíření. 2 tvrzení to budou. Nechť limita pro x jdoucí k a z fx rovná se c. A rovnou to vyslovím i pro případ, že x je vybráno z množiny m. Nechť posloupnost xn konverguje k a, takže pro všechna n přirozená to xn není rovno a. Takže konverguju do bodu a, ale neprotínám nijak ten bod a. Pak platí, že limita pro n jdoucí do nekonečna z f x n se rovná c. Tak co tvrdím? Potřebuju globální limitu a potom nějakou úplně libovolnou posloupnost vektorů, která konverguje v definičním oboru
k tomu A. Jo? To znamená, když se podívám na ten obrázek nade mnou, tak jsem uvnitř definičního oboru, tam volím nějaké vektory o souřadnicích x1, x2, které konvergují postupně k tomu bodu A, k tomu červenému, ale neprotínají ho. Protože jsme v limitě a tam si nemůžeme dovolit protnout ten bod A, neboť nevíme, co ta funkce vůbec v tom bodě A dělá. A pak se tady tvrdí, že limita číselné posloupnosti fxn je rovna c. Tak to je jedna část. Za B. Pokus o obrácené tvrzení. Nechť xn jsou vybrány z definičního oboru funkce f, xn konverguje k a a pro všechny n z n xn je různý od a. Existuje-li limita pro n jdoucí do nekonečna z f x n pro všechny takové posloupnosti, pro všechny takové x indexem n jde od 1 do nekonečna, pak je pro všechny posloupnosti stejná a označíme-li příslušnou limitu, tu, co vyjde jako společná hodnota pro všechny ty posloupnosti, symbolem C, pak limita pro x jdoucí k a, když x je vybráno z m, z fx se rovná c. Tak a malé opravy. Teď mi vlastně dochází, že jsem ne úplně správně tady uvedl všechno. Tady musí být, že všechny ty členy té posloupnosti jsou prvky množiny m a ta množina m je podmnožinou definičního oboru v té první části. A to též tady. Nechť xm je prvkem m a ta množina m je prvkem definičního oboru. Protože vyslovuju Heinehovu větu pro limitu vzhledem k množině. Tak chci mít jistotu, že vybírám ty prvky, po kterých se chci blížit do bodu A, jenom z prvků množiny m. Tak to je Heinehova věta. Tak, důkaz. Ačko. Tak napíšeme si, co vlastně máme jako v předpokladech. Máme dvě věci. Tu limitu, to znamená pro všechny epsilon větší než 0 existuje delta větší než 0, že když x je zredukovaného delta okolí bodu A, průnik m, tak z toho plyne, že fx minus c je menší než epsilon. To je první věc. A zároveň xn konverguje k a ve smyslu vektorů, takže to je vlastně teda konvergence v tom Hilbertově prostoru, což teda značí, že pro každé delta větší než 0 existuje n0 přirozené, takže když vezmu libovolný index větší než n0,
tak z toho plyne, že metrika mezi xn a tím a je menší než delta. A zároveň ale tady z téhle strany vím, že 0 je menší než ta metrika. Protože je tam řečeno, že xn se nerovná a. A v axiomech normy je řečeno, že nulovost normy, nebo v axiomech metriky je řečeno, že nulovost metriky může nastat jedině v případě, že ty elementy se rovnají. A já vím, že se nerovnají, takže tady je ostrá nerovnost. No a teď stačí vlastně jenom zkombinovat tyhle dvě definice. Pro každý epsilon existuje delta a proto delta existuje n0 s nějakou vlastností. Tak když to sloučím, tak to znamená, že pro každý epsilon existuje n0. Teď vím, že je splněná z této druhé části ta vlastnost, že metrika mezi xn a a je menší než delta. A tohle ale, když to přepíšu jinak, tak to mi neříká nic jiného, než že xn leží v redukovaném delta okolí bodu a. To je totiž ten samý zápis, že jo? Akorát, že tady to je pomocí metriky a tohle je pomocí okolí. Takže všechny ty xn splňují tuhle vlastnost. Tady mezi těmi xy může být voleno i xn a tudíž sem může být dosazeno jako za to x může být dosazeno xn, takže odsud vychází, že absolutní hodnota f x indexem n minus c je menší než epsilon. Jo? A teď, když to čtu jenom to žlutý, tak vlastně to je prvoročácká definice číselné konvergence. A sice, že limita pro n jdoucí do nekonečna z čísel f xn, tohle jsou čísla, takže to je limita číselné posloupnosti, se rovná c. Tak, za B. Obráceně. Tak tam ty předpoklady v tom druhém tvrzení jsou takový silnější trošku. Tam já potřebuju, aby bez ohledu na to, jakou volím posloupnost, která splňuje ty podmínky, co tam jsou vypsané, tak aby vždycky existovala ta limita číselné posloupnosti fxn. Tak já teď vezmu dvě posloupnosti. Jo? Vezmu xn, která je s m podmnožinou definiční obor f, pro kterou platí, že xn konverguje k a xn je různý od a, to je jedna posloupnost. A vezmu druhou, yn, taky s m, splňující podobné vlastnosti, že posloupnost yn nějak jinak konverguje, ale pořád k té samé hodnotě. A taky ani jeden z těch vektorů členů té posloupnosti se nerovná a. Mám dvě takovéhle posloupnosti. Z nich udělám jednu sloučenou, a sice takovouhle. x1, y1, x2, y2 a tak dále. Tím získávám třetí posloupnost. Jo? Ale vím, podle ty věty, nebo podle předpokladů ty věty, že i pro tuhle novou posloupnost, jo, kdybych jako ji přeznačil třeba, jakože tohle bude z1, tohle bude z2, tohle bude z3, tohle z4, tak vím podle ty předešlé věty, že limita, nebo podle předpokladu toho tvrzení, co dokazuju, vím, že limita pro n jdoucí do nekonečna z f zn existuje, no tak její hodnotu označím c. Nakonec to tvrzení to k tomu vybízí přímo. Jo? No a teď odsud, co asi odsud bude plynout? Jo, já jsem vzal dvě různé posloupnosti, sloučil jsem je takhle pěkně, jsem je uspořádal, udělal jsem z nich třetí posloupnost a od ty třetí posloupnosti vím, že má limitu rovnou c. Co teď můžu z toho tvrdit?
Ano, jakákoliv vybraná posloupnost odsud, nebo možná z těchto čísel, má stejnou limitu. To znamená, odsud plyne, že limita pro n jdoucí do nekonečna z fxn se rovná c a taky z toho plyne, že limita pro n jdoucí do nekonečna z f yn se rovná c. Čím jsem dokázal, že když mám jistotu, že pro všechny posloupnosti, které splňují tu podmínku, existuje ta limita, tak pak musí být stejná. Jo? Tak to je první část toho tvrzení B. A ještě zbývá druhá část. Ukázat, že limita pro n jdoucí do pro x jdoucí k a, když x je vybráno z m z fx se rovná c. Tak to si prosím pěkně dokažte sporem. Dám tu návod jednoduchý. Prostě předpokládejte, že tohle není splněný. To pak bude znamenat, že existuje epsilon, když se budu dívat třeba tady na tu definici, jo, a budu ji negovat vlastně, jo, že existuje epsilon, že pro každé delta není splněná tady ta podmínka. Jo. To znamená, že pro to nepříjemné epsilon, pro který jsme vlastně vyvrátili tu vlastnost, budu schopen v okolí toho bodu A najít nějaký člen posloupnosti, takže budou ulítávat tady ty hodnoty fzn nebo fxn jako daleko od toho c, což bude spor samozřejmě s tím, že předtím už jsem ukázal, že všechny ty posloupnosti mají hodnotu rovnou c. Takže tohle to je čistá aplikace jenom v podstatě prvního ročníku a těch definic, co máme tady. Takže to si dokažte samostatně. Tak tohle je Heinerová věta o limitě. Samozřejmě vyškrtnutím toho m bych okamžitě dostal Heinerovu větu o limitě, bez toho dodatku vzhledem k množině, to je jednoduchý, anebo bych teda tady za to m položil definiční obor, to bych měl hotový. A ještě teda můžu vyslovit Heinerovu větu pro spojitost, která by zněla velmi banálně, když fx je spojitá v A vzhledem k M a xn je posloupnost konvergující k A. Tentokrát už nemusím požadovat to, aby xn neprotínalo to A, klidně může. Tak odsud vychází, že limita pro n jdoucí do nekonečna f xn se rovná f v bodě A. To už je nepříliš překvapující tvrzení, protože spojitost a limita mají k sobě extrémně blízko, takže i ta modifikace mezi Heinerovou větou pro spojitost a Heinerovou větou pro limitu je velmi úzká. Takže tady se akorát mění to, že to xn klidně může protínat bod A, nebo ve speciálním případě vlastně všechny ty členy posloupnosti xn můžou být A, proč ne? Ale pořád máme jistotu, že limita číselné posloupnosti fxn se bude rovnat funkční hodnotě v bodě A. Tak to je limita pro, nebo Heinerová věta pro spojitost. Tak teďka ta Bolzano-Cauchyova podmínka pro limitu. Třeba vzhledem k množině, jedno.
napíšu to velmi jednoduše. Limita pro x jdoucí k a z fx rovná se c, když x je vybráno teda z m, rovná se c, právě tehdy, když pro každé epsilon větší než 0 existuje delta větší než 0, takže když x a y jsou vybrány z redukovaného delta okolí bodu A, průnik M, tak z toho vyplývá, že rozdíl funkčních hodnot určených v bodě X a v bodě Y je stlačitelný pod libovolně malé epsilon. To jsme jistě předpokládali, že ten tvar ty Bolzano-Cauchyovy podmínky bude stejný. Způsob důkazu Bolzano-Cauchyovy podmínky se podobá na vlas všem těm důkazům Bolzano-Cauchyových podmínek, tak jak jsme to dělali na map 3 pro jiné objekty, nebo jak jste to vydělali pro stejné objekty v 1D s kolegou Poštou. Takže to tady asi nemusím znova procházet jakoby tu banalitu toho důkazu přes trojúhelníkovou nerovnost a spol. Jak se vlastně na základě toho, že vím, že fx minus c je menší než epsilon, tak jak z toho dokázat, že fx minus fy je menší než epsilon přes to, že se tam vloží to c a odečte se to c, rozdělá se to a je to jednoduchý. Takže to nechávám čistě na vás, protože to už je jenom taková jako plachá hrádka s obměnou toho, co jsme dělali už v několika variantách dřív. No, namísto toho postoupíme dál a po tom úvodním představení těch topologických pojmů, ke kterým se ještě vrátíme velmi brzy, protože budeme dokazovat nějaké věty o obrazech množin a spol, tak teď ale v této fázi, zejména s ohledem na to, že potřebujeme mít dostatek látky pro cvičování na těch blížících se cvičeních, tak já teďka velmi rychle přejdu k diferenciálnímu počtu. Čili v těch zbylých 20 minutách se pokusím zavést základní pojem celého diferenciálního počtu funkce více proměnných a to bude takzvaná parciální derivace vesměru. Snahou samozřejmě je najít alternativu k pojmu derivace. Jo? Pojem derivace pro funkce jedné proměnné, to je extrémně příjemná věc s ohledem na to, že pomocí derivací pak můžu zkoumat spoustu pěkných vlastností. Minimálně například průběhy funkcí a spol. Tak tady to bude trošku komplikovanější, protože máme funkci více proměnných a proto teda vlastně východisko tohohle našeho povídání bude parciální derivace ve směru, nebo parciální směrová derivace. K tomu budu potřebovat nějaký směr, který leží v E na R tou. To je směr, který má rozměr definičního oboru. Jo? To je důležitý. Má rozměr definičního oboru. A budu definovat takovýhle symbol, parciální derivace funkce f ve směru s, určená v bodě A. A definovat ji budu jako 1 lomeno norma toho s. Tím, že požaduju, aby s nebyl nulový vektor, tak se nemusím tady bát. A z axiomů normy vím, že nemůžu nikdy dělit nulou. A bude to limita pro h jdoucí k nule z podílu f a plus h krát s minus f v bodě A lomeno h. Pokud pravá strana
existuje a je vlastní. Tak pozor, drobná změna oproti prvnímu ročníku. Tady se extrémně vyžaduje to, aby když už ta pravá strana existuje, aby se jednalo o reálné číslo. To znamená nic jako hodnota derivace rovna plus nekonečnou nebo minus nekonečnou tady fungovat nebude. Jo? To má svoje důvody, k ním se dostaneme časem. Jo? Takže počítám limitu na pravé straně tím, že tady nemám vůbec žádný problém, to je číslo, který je fixně závislé na tom, jaký zvolím s, jedno, ale jinak počítám limitu, která je velmi podobná té limitě z prvního ročníku. Počítám tady odchylku funkční hodnoty na nějakém malém okolí, že to h je malý, že jo? Takže já se malinko odchyluju od bodu A ve směru S, jak vidíte. Jo? Takže stojím v definičním oboru, v bodě A, to je v tom červeném bodě, a snažím se vykročit ve směru S a udělat nějaký malý krůček, proto h je malý. Tím se budou měnit funkční hodnoty oproti tomu FA a tady v čitateli se vlastně teda měří, jak moc se budou lišit ty funkční hodnoty. To pak podělím délkou toho kroku a dojde mi, když to dobře nebo vyjde mi, když to dobře půjde, nějaké číslo a to číslo interpretuji jako hodnotu směrové derivace. Čistě povrchní pohled, za chvíli to rozkreslím nějak víc detailnějc. Ještě zase jako technikalita. Až si to budete číst v té formě korektní definice, tak zase tam přečtete si, že fx musí být definována alespoň na nějakém delta okolí bodu A. Jinak by totiž tu limitu bychom ani nemohli prozkoumat, kdyby jsme neměli jistotu, že ta funkce je definovaná aspoň na nějakém maličkém okolí bodu A. Tak, teďka nějaký grafický výklad, jo? Abychom si udělali zase představu, co se po nás vlastně chce. Pokusím se tu načrtnout nějaký podobný případ, jako jsme měli předtím. Nějaký definiční obor. Tady si udělám nějakou podobnou plošku, jako jsem měl tady. Graf funkce. Nějaký bod, ve kterým chci zkoumat tu směrovou derivaci. Tohle je bod A. A samozřejmě tadyhle bude zase ten bod, označím ho velký A se šipkou. Jo? Tak. A teďka o co jde? V definičním oboru mě zajímá chování funkce na okolí bodu A. A chci zkoumat to, jak stoupá, klesá a tak dále, co vlastně ta funkce tam provádí. Takže ve směru S, což třeba bude tohle, vytvořím vlastně takový řez, já to tady udělám teda takhle. Vytvořím řez rovinou, která je kolmá k definičnímu oboru. Špatně. Teď to ještě přetáhnu. Tak tohle, co tady maluju, by měla být rovina, která je kolmá k definičnímu oboru, obsahuje bod A a tady ta přímka je určená směrem S. Jo? Ta rovina mi prochází nutně, teda když je kolmá k definičnímu oboru, tak mi musí procházet tím bodem A.
To by jinak nedávalo smysl. Jo? A teďka ta modrá rovina mi prosekne to zelený v nějaký křivce, že jo? Podle toho, jak se ta funkce tam chová. Takže když vytvořím ten modrý průsek, tak tam prostě vznikne něco takového třeba. To fialový bude průsek od té modré roviny a grafu funkce. Když teďka vezmu tu modrou rovinu a sklopím ji k vám, abyste ji jako líp viděli, tak to bude vypadat takhle. Tentokrát ten bod A se dostane někde tady. Tadyhle bude ten bod velký A se šipkou, nebo já to budu kreslit tady. A ten řez tady bude vypadat nějak třeba takhle. Jo? Takhle to vypadá, když to překreslím tady. S tím, že tadyhle je ten směr S. No a teď se mi podařilo, tím, že jsem si zvolil pevně bod a pevně směr, tak se mi podařilo z té úlohy, která je vícerozměrná, najednou udělat vlastně rovinnou věc a už mě nezajímá celý ten zelený graf, který může být dost složitý, ale zajímá mě čistě jenom ten řez, který vzniknul průsekem té modré roviny a grafu. A to už je jasně křivka nějaká. No a v té křivce já teď můžu aparátem z prvního ročníku zkonstruovat tečnu. Tohle by byla jako tečna. V tom bodě. A můžu pro tu tečnu stanovit úhel mezi vodorovným směrem a tou tečnou. A to už nám teda extrémně silně připomíná první ročník, protože první ročník vlastně vypadal takhle, že měli jsme graf, to byla jenom nějaká fialová křivka. Hodnota derivace pak určovala vlastně sklon ty tečny. Že? Takže teď, když to dobře prozkoumáme tady znova, tak ten čitatel se v podstatě odehrává na tom pravém obrázku, protože mi říká, zkoumej chování funkce v bodě A, to je jasný, a potom oproti funkční hodnotě v bodě A srovnej funkční hodnotu v bodě A plus nějaký malinký krok, ale ve směru S. Takže vlastně to mi říká, pohybuj se jenom v tom modrém obrázku, zkoumej, jak moc roste ten čitatel a porovnej to s délkou kroku. Takže teď jsme se dostali vlastně do řeči prvního ročníku. Kdybych totiž zavedl funkci psí t, která by byla jako jednorozměrná a popisovala by vlastně tenhle ten graf té fialové funkce, tak by potom vlastně prvoročácká derivace, já ji budu značit d psí dt, určená tady v tom bodě, odpovídala téhle hodnotě, co mám tady. Jo? Jinými slovy, ta parciální derivace f ve směru s v bodě A je nějakým způsobem svázaná s úhlem alfa. Když ta derivace bude nulová, tak to znamená, že ty funkční hodnoty v tomhletom bodě se neliší od funkční hodnoty v bodě A a ta funkce tam bude mít nějaký třeba extrém, ale každopádně vím, že když udělám arcus tangens té hodnoty, co mi vyjde z toho výpočtu, tak dostanu ten úhel, který svírá ta tečna v daném směru s tou příslušnou vodorovnou osou. Jo? Takže ta hodnota parciální derivace se vlastně rovná tangentě toho úhlu. Jo? Ovšem, jakmile vezmu tenhle modrý obrázek a přesměruju ho do jiného směru než do S, tak najednou se změní ta fialová křivka, už ten průsek bude vypadat jinak
a ta tečna se taky změní a všechno se změní. Jo? Souvisí to se změnou toho s, pokud ta funkce není nějaká úplná triviální, jakože třeba konstantní. Takže na základě volby toho s si já můžu udělat docela dobrý obrázek o tom, jak se ta funkce chová. Jo? Když to otočím to s, tu rovinu řezu budu nějak otáčet, tak vlastně budu nahlížet na to, co ta funkce dělá. Že třeba, když jdu směrem doprava tady, tak třeba ten graf stoupá, když jdu směrem na sever, tak ten graf třeba klesá a tak dále. To všechno zjistím těmi směrovými derivacemi. Mezi směrovými derivacemi jsou ale některé privilegované a to jsou ty, kdy s je voleno jako jednotkový vektor ve směru k té osy. Jednotkový vektor ve směru k té osy. Jinými slovy, to epsilon k je vektor samých nul a na kt pozici má jedničku, že jo? Čili ty vektory vlastně E1, E2 tvoří standardní bázi v prostoru E na R tou, že jo? Pak to je jistě speciální volba toho předešlého případu a já potom tu derivaci f ve směru kt jednotkového vektoru, která tím pádem bude vycházet jako 1 lomeno norma jednotkového vektoru je 1, takže to bude jenom limita pro h jdoucí do nekonečna z f a plus h krát ek minus f v bodě a lomeno h, tak tohle se mi vlastně strašně jako zjednoduší v tom smyslu, že když to ek má jedničku jenom na kt pozici, tak v ostatních dimenzích se nepřičítá nic, takže je to vlastně limita pro h jdoucí k nule a bylo by to f v bodě a1, a2 a tak dále až a k minus 1. Na kt pozici je k tomu ak připočteno h, ale pak na těch dalších pozicích už se nemění nic. Takže až poslední bude ar. Odečte se odsud fa lomeno h. Takže všechno podstatné se odehrává tadyhle na kt pozici. Jinak ty funkční hodnoty se počítají ve stejných bodech. No a to je teda speciální případ té směrové derivace, kterou budeme označovat symbolem parciální derivace f podle x s indexem k v bodě a. Jo? Čili tohle je parciální derivace, teda tady už není šipka, jo? Pardon. Parciální derivace f podle xk v bodě a. Jo? To je jasný, že to, co nás bude nejvíc zajímat, jsou situace, kdy tento směrový vektor je vlastně nasměrován do těch jednotlivých os. Ve směru osy x1 nebo x2. Takže to je parciální derivace a uzavíráme pojmem totální derivace. To budeme značit symbolem velké df dx vektor v bodě a budeme ji definovat jako vektor sestavený z těch parciálních derivací. F podle x1 v bodě a je jeho první složka, druhá složka je df podle dx2 v bodě a až parciální derivace f podle xr v bodě a. Samozřejmě pokud všechny složky existují, to je logický. Jinými slovy, v daném pevně zvoleném bodě pro funkci r proměnných vypočítám všechny parciální derivace, kterých je r, protože těch základních směrů je r, a tím dostanu vektor, který má r souřadnic a ten vektor prohlásím za totální derivaci. Nebo za derivaci se jenom říká. Takže na rozdíl od funkce jedné proměnné, když se tady řekne derivace, tak se tím myslí vektor. Jo? Který je složen ze všech parciálních derivací, kteréžto jsou speciálním příkladem
směrové derivace v libovolném nenulovém směru. Ale jejich interpretace pořád podlíhá vlastně tomuhle ilustrativnímu příkladu z tabule. Tak jo, to by mohlo být pro dnešek všechno.